Ahoj, jmenuji se Tom, jsem majitelem e-shopu Tiskyně Jak Duha a jak jsem avizoval před měsícem, jdeme losovat 3 výherce o slevu na 15% na další nákup. Tak, už jsme vybrali čísla objednávek a vybírám prvního výherce s objednávkou číslo 2007-0026. Dalším výhercem je s objednávkou 2006-0098 a posledního, kdo vyhrává slevu 15% na příští nákup, je výherce s číslem objednávky 2007-0031. Tak výhercům gratuluji a kdo ví, třeba se štěstí usměje příště na vás.